Druhé čtvrtfinálové utkání playoff mezi Vrchlabím a Vsetínem bylo na programu v sobotu 20. března. Valaši vstoupili do zápasu s cílem vyrovnat sérii a odvést domů první bod. K tomu přistoupili zelenožlutí podle plánu a už v čase 2:59 rozvolnil síť za soukupem Adam Zeman. Zápas opět nabídl plno potyček. Rozhodčí rozdali celkem 89 trestných minut a oba celky dostali dostatečný prostor v přeselových hrách. Vsetín se však mohl spolehnout na brankaře Jakuba Málka, který si při své premiéře v seniorském playoff udržel čisté konto a nezmařilo mu to ani nesportovní chování vrchlabské brankařské dvojky Štěpánka. Ten v obou zápasech před každou třetinou při rozbruslení dělal bruslí v hostujícím brankovišti Rýhy, které měly znesnadnit práci brankařů. Před druhou 20-minutovkou dal Málek jasně najevo, kdo je v brankovišti pánem. Definitivní rozhodnutí pak na startu poslední třetiny obstaral druhou trefou v zápase Adam Zeman. Série se za stavu 1-1 stěhuje na lapač.